Ne, Ivanko, my tam skutečně jenom zasedáme. Ivanko, no nic, no. Hitem letošní sezóny je územně správní členění. Zeptali jsme se našich politiků, kolik by mělo být územních celků. 8. Já se domnívám, že 12. 1. Halo, halo, jsem. Tak chytej, Miloši. Díky, Václave. Ze světa. Po návratu ze studijního pobytu v Jižní Africe byl doktor Sládek hned na Wilsonově nádraží napaden skupinou skinheadů, kteří si ho spletli s rumunským bezdomovcem. Pane doktore, slyšíte mě? Cože? Všem jsem to nandal. Pane doktore, jak to probíhalo? Oni stáli tady a já zde. Bylo jich asi 600. Ale já jsem roztočil svou republikánskou míčaku a bum a prask a au a bylo to. Pan doktor se v Jihoafrické republice naučil pěkné věci, ale pojďme raději ke kultuře. Dnes v Praze začalo natáčení nového ruského filmu Pravda o Stalinovi. Hlavní roli má údajně hrát jeden z nejmenovaných českých politiků. Zeptali jsme se místo předsedy vlády, zdali to není on sám. Honzo? Na to pochopitelně nelze odpovědět jinak, než rázným a odmítavým. Nět, nikakdá. Děkuji. Ano, já ti děkuji, že jsi to uvedl na pravou míru, Honzo. Zdravstvuj. A teď vám nabídnu exkluzivní záznam tajného rozhovoru mezi naším premiérem a prezidentem. Václave, v posledních týdnech veřejnost rozbouřila jistá, velmi vážná vnitropolitická událost, že? Zase někdo ukradl v Sámošce plíšové medvídky. Jde o něco mnohem závažnějšího. Že by Ruml odhalil, že v Chemapolu dělá personálního náměstka Šakalův švagr? To se snad zatím neprokázalo, že? Aha, ty myslíš, jak teď klienti komerční banky budou muset Salcmanovi zaplatit pokutu 100 000 za to, že mu nedůvěřovali? Taky ne, ale abych nechodil kolem horké kaše. Mám zprávy, že v únosu zpěvačky Bartošové má prsty vysoce postavený politik. Chtěl jsem se tě zkrátka zeptat, Václave, nebyl jsi to náhodou ty? Cože? No, a taky se říkám, že po tobě chtěla, aby jsi dal... No to v žádném případě. Přihlášky do ODS se jen tak někomu nedávají. Ale Jirka Dinsbych říkal, že jí ten politik prý ozazoval nějakými neznámými paprsky. Tak dost. To je absolutní, absurdní lež. Ne na 100, ale na 100,2%. Totiž to Bartošové slavně a tak dlouho mi se štajdlem uzazovali, až mě napadlo vymyslet ústavní zákon o vyrovnaném rozpočtu. No to mě vůbec nepřekvapuje. A nyní k mému nejoblíbenějšímu tématu, k sociální problematice. Spojíme se s Václavem Klausem, který v této chvíli už soudcuje tenisový turnaj Business Cup. Václave, slyšíš mě? Ano, Miloši, slyším dobře. Celá naše země je v očekávání změn v důchodovém zabezpečení. A tak jsem se chtěl zeptat, jak to bude? Ale Miloši, vždyť jsi čerstvě ženatý, máš dítě, tebe přece valorizace důchodu nemůže pálit. Ale moje Ivanka se ptala, kolik bude dostávat. To víš, politika je riziková činnost a náhoda je blbec. Přihodit se může všelicos. Ale Miloši, dobrému politikovi se za žádných okolností nic neočekávaného přihodit nemůže. Náhoda v politice neexistuje. Ivanko, děkuji Václave. Ivanko, právě jsem mluvil s Václavem a ten mě ujistil, že můžeš být klidná. Absolutně nic se nemůže stát. Ach jo, zase je to na mě. Tak milí diváci, dobrou noc.